Krásný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 21. září 2020, tedy z minulého týdne. Já vám přeji příjemný poslech a za chvíli už se nám ohlásí komentátor. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 21. září 2020. Na začátku položím hned dvě otázky od Antona a Dmitrie. Valerii Viktoroviči, okomentujte prosím Putinovo setkání s Lukašenkem v tom formátu z očí do očí. Co takového mohli projednávat, aby to nikdo neslyšel? Nebo je to jednoduché a Putin jedná jako moudrý starší bratr? A druhá otázka, pokud bude Lukašenko zbaven nátlaku ulice, bude pokračovat ve své protiruské politice? No, tyto dvě otázky spolu skutečně souvisí. Druhá otázka fakticky souvisí s formátem toho setkání. Je to skutečně jednoduché a vůbec ne proto, že někdo je starším bratrem a někdo tím mladším. Putin je skutečně moudrý, je to konceptuálně mocný politik. Politik, který umí řídit složité sociální supersystémy, procesy na úrovni globálního významu. Dokladem toho je, v jakém stavu Rusko převzal a v jakém je nyní. Zatímco Lukašenko se svou sedláckou úrovní, čím se odlišuje, řekněme, vesnický starosta od sedláka? Starosta už řídí sociální supersystém v podobě vesnice, kde už je více lidí, se kterými je třeba počítat a nějak je koordinovat. Zatímco sedlák je sám sobě pánem, sám sobě hospodářem i pracovní silou. Může mít další 2-3 pracovníky, kteří pro něj buď budou pracovat podle jeho zásad, nebo je vyžene. To je velice zjednodušený pohled na systém řízení. A stát, to je složitý sociální supersystém, na který tento zjednodušený pohled nestačí. Lukašenko prostě myslí jako sedlák a na této úrovni zůstává. Proto jeho chování i rozhodování velice závisí na tom, jak to vnímá. Ani ne, jak to vnímá společnost, ale jak to bude podáno informačně. Na tom je závislý a podle toho kolísá. Prostě tomu nerozumí. Tam, kde je třeba pracovat informačně, používá hrubou sílu, šestou prioritu, a proto, aby něco nezvrtal, aby nepoškozoval proces normalizace stavu v Bělorusku, je nutná, tak říkajíc, určitá úroveň utajení, aby informace zbytečně neunikaly. Tyto informace nesmí utíkat, protože Lukašenko vytvořil v Bělorusku tak specifický systém řízení. Je tu jedna taková jednoduchá otázka. 2. října se má konat zasedání běloruského parlamentu. To je datum jeho dalšího zasedání. A hotovo. A proč se nesejde dříve? No proč? Vždyť ty události probíhající v Bělorusku vyžadují operativní zásah, operativní řešení, ale parlament se neschází. Proč? Protože parlament jako takový není sám akceschopný, je podřízen Lukašenkovi a on sám se ještě nerozhodl, jaké jsou perspektivy, jak má vypadat běloruská budoucnost. Jakým směrem se vydat, na koho vsadit a od koho se odtáhnout.
Jemu vyhovuje ruský deštník, ale o čem zase mluvil, když se vrátil z té schůzky s Putinem? O své lásce k Západu, jeho se dovolával. Co tím v podstatě zase dal najevo? Já Rusko zradím, když si vzpomenete, jen mi dejte záruku, že si mě tu ponecháte. A proto se také běloruský parlament nemusí scházet, protože o ničem nerozhoduje. Bez pokynů nic nevyřeší. Ale jaké mají být ty pokyny? Odkud mají přijít? Já jsem popravdě ještě nikde neviděl, že by někdo přirovnal to, co se teď děje v Bělorusku, k tomu, co se dělo v roce 1989 v Rumunsku, kde svrhli, zdálo by se, všemocného v uvozovkách diktátora Čaučeska, kde tato revoluce skončila jeho zastřelením. Vždyť to, co se teď děje v Bělorusku, je přesně jako přeskopírák s tehdejšími událostmi. Nebýt ruského deštníku, krýjícího Bělorusko na globální úrovni i na té mezinárodní, tak by Lukašenko již dávno by skončil svůj život stejně jako Nikola Čaučesku a jeho žena Elena. A právě tento strach, neboť dobře ví, že lidi stojící okolo něho ho mohou v jakémkoliv okamžiku zradit a zastřelit, tento strach vysvětluje, proč vzal do ruky samopal a dal ho do rukou i Koliovi. To je podstatou tohoto chování. Já tak trochu připomenu, jak to tam všechno probíhalo v tom Rumunsku. 16. prosince 1989 začaly nepokoje v Temešváru, které se masově rozšířily po celé zemi. 17. Čaučesku odvolal ministra obrany, 18. odletěl do Iránu, 20. se z něj vrátil, 22. oznámili, že byla nalezena mrtvola ministra obrany. Na jedné straně říkají, že byl zabit, tedy že šlo o sebevraždu, a na druhé, že nechtěl použít zbraně proti obyvatelstvu a proto byl na Čaučeskův rozkaz zabit. Už 25. byl Čaučesku v koncích, všichni ho zradili, zadrželi ho, 3 hodiny trval soud nad ním a hned potom byl zastřelen. Všechna obvinění byla absurdní, zcela absurdní, potřebovali se ho rychle zbavit a tak ho i s jeho ženou Elenou zastřelili. To samé v podstatě bylo připravováno i ve vztahu k Lukašenkovi. Mělo to být stejné jako přeskopírák a kdo měl být tím vykonavatelem? Bezpečnostní služby, armáda, vnitro. Což pak nevidíme, co se děje v Bělorusku? Vždyť ta armáda, vnitro a KGB jsou v podstatě loajální jenom navenek. A kdyby zůstaly napojeny na vnější okruhy řízení, jako to bylo v Rumunsku, Lukašenko by dávno následoval Čaučeska. Vždyť se podívejte na tu situaci s nepokoji v ulicích. Dosud neutichly. Při normálním státním řízení by tohle bylo možné odstranit okamžitě. Proč? Což pak zde není v chodu 6. priorita? Je, a jak? Jenže všechny nepozatýkáte. Já, pokud si pamatuju, tak například v jednom takovém státě, Chile se jmenuje, použili stadiony a nečinilo jim to žádný problém.
Ale potlačit to všechno na šesté prioritě je možné jen tehdy, kdy celý váš systém a struktura státního řízení pracují na jednu ideu. A jak to reálně probíhá? Reálně to probíhá tak, že z jedné strany jde jedna skupina protestujících a proti ní druhá v podobě milice vnitra. Výsledkem je, že stupeň vzájemné nenávisti vzrůstá. Surovost na jedné straně provokuje surovost na té druhé. A ve výsledku ty surovosti potom už provokují další a další lidi, neboť ti provokatéři z davu, kteří tyto surovosti vyprovokovali, ty surovosti nepocítí. Tu odvetu na sobě pocítí lidé, kteří se k ním přidali. Všichni jdou, tak půjdu taky. Tak to funguje, dav. A potom se to rozjede mého přítele, kolegu, bratra a tak dále. A potom ten stupeň nenávisti vzrůstá, probíhá rozdělení, což pak si ministr vnitra neuvědomoval, že vytváří podmínky pro občanskou válku, že to bylo možné potlačit přímo v zárodku hned, a to s minimem, opakuji, s minimálním použitím síly. Už jsem poukazoval na předchozí zkušenosti Ruska, kde vynášeli ty opozičníky doslova na rukou a přitom si ti v uvozovkách trpící dělali selfíčka, vedli reportáže z policejních aut. Jen si to vezměte, vždyť to všechno napomohlo diskreditaci celého toho procesu, té protestní masy. Předvedli, že se jedná o šašky najaté za zahraniční peníze, aby ničili vlastní stát. Bylo možné takto jednat v Bělorusku? Bylo. Mohli zadržet tolik lidí, kolik bylo zapotřebí, ale bez jakýchkoliv surovostí. A jak to vypadalo? Zadrželi spoustu lidí, namačkali je do malých prostor a chovali se k ním surově. A protože ty surovosti vůči zadrženým nejsou vyšetřované, tak se to nabaluje. Tato informační lavina napomáhá diskreditaci celého trestně právního systému. Celého. Vzniká tu otázka, co KGB? To snad v Bělorusku vůbec nepracuje? Ale pracuje, jen si vzpomeňte, s jakou pompou podávali hlášení. Zadrželi jsme 33 ruských žoldáků, kteří k nám byli vysláni. To jsou výsledky naší práce. No, když jsou tak dobří, tak mají pod kontrolou všechna společensko-politická hnutí v Bělorusku a musí mít přibližnou představu, kdo je čeho schopen a jak se bude chovat. Mohou je po dobu těchto protestů izolovat? Mohou. A proč to nedělají jen kvůli tomu, aby ty protesty probíhaly? A to znamená, že se běloruský silový blok ze všech sil snaží, aby ty protesty pokračovaly, a proto je podporují. Je vidět, že se v podstatě ti lidé, kteří jsou podněcovateli toho hnutí, pod bílo-červeno-bílými vlajkami nebojí trestu. A takto mohou jednat pouze pracovníci KGB a vnitra, kteří vědí, že je v každém případě okamžitě propustí na svobodu. A oni potřebují spustit tu lavinu a tak na tom pracují. Pokračují v tom. To oni pracují na vytvoření té protestní masy stojící proti státu. A co nyní pozorujeme v Bělorusku? Pozorujeme tam dělení lidí na ty, kteří stojí za svým státem, a na chátru stojící proti němu a shromažďující se pod BČB vlajkami. Ti nechtějí žádné Bělorusko.
Ti sní o tom, aby tam zase přišel Hitler a zlikvidoval všechny, kteří s nimi nesouhlasí, protože oni chtějí být Hitlerovými otroky, obrazně řečeno. A proto jsou připraveni provádět diverze v podnicích, jsou připraveni kazit produkci těchto podniků, aby přicházeli o zahraniční trhy. Oni si myslí, že se to nedotkne jejich výplat, prémií a tak podobně, které jim garantuje stát. Takže až podniky nebudou moci vydělávat peníze a prodávat svou produkci do zahraničí, tak stát odněkud vykouzlí peníze na jejich výplaty. Jsou to takové určité typy lidí, o jejichž výchovu se osobně postaral Lukašenko. On přece vytvořil v Bělorusku podmínky, za kterých byly události na Ukrajině podávány více než jednostranně, a to ve všech médiích, takže o zločinech ukrajinských nacistů, banderovců se lidé prakticky nic nedozvídali. Hlavním nepřítelem bylo pro všechna běloruská média, především Rusko. Ruští oligarchové sem vtrhnou a všeho se zmocní tohle a tamto. A že na Ukrajině zabíjejí lidi, to přece není důležité. A jaký je výsledek? Ti lidé, kteří teď pochodují pod BČB vlajkami, jsou upřímně přesvědčeni, že budou-li jednat jako lidé na Ukrajině, bude to pro ně přínosné, že když smetou svůj stát, čeká je štěstí, protože tohle byla oficiální propaganda. A odkud pramení taková oficiální propaganda, tak se na to podíváme. U nás se teď objevili různí politologové z Běloruska, provládní politologové. A když se na ně podíváte na internetu, který dnes skýtá neuvěřitelné možnosti, tak za 5 minut dohledáte prakticky celý jejich životopis. Tam se objevil, tam figuroval. Nemusíte najít výslovně sepsaný životopis, stačí se podívat na jejich publikace, kde a jak působili, kde co dělali. Oni přece všichni společně vytvářeli ten v uvozovkách běloruský národ, tu běloruskou kulturu lišící se od té ruské. Vymysleli si nějaké ty osobité balty a podobné věci. Hlavně, aby to bylo proti Rusku. To znamená, že v Bělorusku lidi utvrzovali v tom samém jako na Ukrajině. Bělorusko není Rusko. Aby nás od sebe odtrhli a teď jako provládní přijeli k nám se stejným postojem. Vy nás musíte ochránit. Probíhá teď zcela jednoduchá manipulace. Chcete-li blaho pro Bělorusko, podporujte Lukašenka, ale ne. Tak to absolutně není, to přece není jedno a to samé. Lukašenko se nerovná Bělorusko a Bělorusko se nerovná Lukašenko. A chce-li Lukašenko blaho pro svůj stát, musí se v první řadě reálně stát hlavou státu a až na druhém místě kolejovým tatínkem musí začít myslet státnicky a ne sedlácky. Takže my podporujeme Bělorusko, běloruský národ. A Lukašenko, chce-li do budoucna přežít, musí jednat v zájmu národa a nejinak. A dále vzniká otázka, co dělat? No, narazili jsme přece na situaci, při které v uvozovkách nikdo nic neřídí. Probíhá to bez lídrů. Jak to? Bez lídrů? Jak? Máte-li proces a neřízené procesy nejsou, tak to znamená, že to někdo musí řídit. Takže když někdo tvrdí, ono se to děje jen tak, samo sebou. Sice tam jakýsi web nebo internetové médium vysílá z Polska. Ano, to je jasné, za ním v pozadí stojí tajné služby, ale ti lidé přece protestují sami od sebe. Jak se zmocnit řízení toho procesu? Když někdo prohlašuje, že se to vše děje bez lídrů, že to není řízeno, že se lidé sami orientují, tak to prohlašují lidé, kteří nemají ani ponětí o řízení složitých sociálních supersystémů. Jenom malá vsuvka ode mě. Vážení přátelé, něco podobného
je určitě i s tou demonstrací včerejší na Palackého náměstí proti rouškám. Protože na mě to dělá dojem, jak jsou tady teď skupiny lidí pro roušky a další skupiny zase proti rouškám, že to celé je záměr, chtějí postavit národ proti sobě. Dvě skupiny lidí minimálně vytvořit, protože kdybychom nebyli nebo nestáli proti sobě, tak se s námi bude hůře manipulovat a toto my teď opravdu nepotřebujeme. My potřebujeme být jednotní a snažit se uhájit přežití našeho národa a našeho státu. Ono, když se nad tím zamyslíte, tak celé je to podezřelé, že i na mainstreamu se objevovaly jak hlasy pro roušky, tak i hlasy proti rouškám. To je něčí záměr. A tím záměrem je rozdělit národ, aby stály minimálně dvě skupiny lidí proti sobě. To jenom tak jsem si teď uvědomila, vzpomněla jsem si na to, když o tom hovoří Valerii, protože na té demonstraci už bylo, myslím, docela dost lidí a evidentně ta demonstrace byla někým řízená. Takže vždycky si dávejte pozor na to, co kam jdete podporovat a jak víme, tak ulice opravdu nic nerozhoduje. Čili vezměme rozum do hrsti a nenechme se rozdělovat. Pokračujeme ve videu. Kdy se objevují struktury ve chvíli, kdy to začne být bezpečné, bezpečné, vždy to tak bylo. Když se naskytne možnost vybudovat na základě konkrétní podřízenosti strukturu, která bude řídit. Pokud k tomu přistoupíte z opačné strany, tak se vám to nikdy nepodaří. Napřed se spouští proces. Ten proces je vždy bezstrukturní. A potom na základě toho bezstrukturního řízení začne krystalizovat strukturní řízení. Co se týká všech těch procesů, všech těch barevných revolucí, tak byste si lidi už konečně měli uvědomit, pokud si pamatuji, tak probíhají už od roku 2010 ty barevné revoluce, arabské jaro a tak dále. Za 10 let už je snad možné si uvědomit, že to řízení probíhá bezstrukturním způsobem. To řízení probíhá na základě virtuálních systémů, virtuálních struktur. Proto je zbytečné hledat, kde kdo zaujímá jakou hodnost, kdo posílá jaké pokyny. Je nutné pracovat na převzetí výslovně informačních toků řízení. Přece nemůžete někomu něco zakázat a udržet to tak. Vždyť když se ti lidé shromažďují, tak se přece musí něčím řídit. A čím se řídí, všichni lidé se tak či onak se skupují podle svých zájmů do referenčních skupin. A to řízení probíhá přes tyto referenční skupiny. Pokud tohle víte, pokud vidíte, jak pracují se ženami, jak pracují s jinými, tak proč to také neděláte? Proto není nutné honit se za jednotlivými osobami. Není nutné rozhánět všechny ty mítinky. Co víc, milice by v Bělorusku ty mítinky měla ochraňovat, aby tam nedocházelo k provokacím. A co dělá ministr vnitra nebo šéf KGB? Vždyť ten se dopustil přímo státní diverze a dosud nebyl odvolán. Proč? Protože je pro Lukašenka nebezpečné ho teď odvolat. A o jakou šlo diverzi? Nějací lidé v civilním oblečení se dopouštěli věcí, které lze formálně považovat za protiprávní jednání.
A když dnes prohlásíte, že šlo o milicionáře, tak zítra ti protestující zorganizují provokaci, něčí tajná služba, třeba polská, a řeknou, tenkrát to přece byli milicionáři a teď to také byli oni. Co to musíte být za debila, abyste tohle udělali? A běloruský ministr vnitra přece není žádný debil. Ten přesně věděl, že vytváří podmínky, za kterých bude občanská válka v Bělorusku nevyhnutelná. Zcela jasně vytvářel ty podmínky, za kterých ti lidé v civilu začnou střílet do nějaké menší demonstrace. Hlavní je, aby přitom zahynuli ženy a děti, aby byl k dispozici ten správný obrázek. A potom už na základě toho precedentu, který teď mají k dispozici, řeknou, to udělali běloruské silové orgány. Neprobíhalo to snad přesně takto v Rumunsku? Nebylo to tak třeba na Ukrajině, když se tam objevili ti neznámí ostřelovači? Ta možnost využití neznámých ostřelovačů přece nikam nezmizela. A když tu mohou být v uvozovkách neznámí ostřelovači, odkud se asi tak ti lidé vezmou v tom civilu? Potom prostě prohlásí, že to byli milicionáři. Když jsou ty procesy řízeny na základě, ne procesy, ale protesty, když jsou ty protesty řízeny na základě bezstrukturního řízení a virtuálních struktur, tak je třeba se proti tomu bránit na této úrovni. Oj, ale vždyť tohle neznají dokonce ani naši analytici. Dostatečně všeobecná teorie řízení, ti sektáři, učit se teorii řízení, stát se profesionálem v oboru, to je přece sektářství. To je v každém případě nepřípustné, učit se to a stát se způsobilým. A potom pláčou, jejich Overtonova okna fungují, oni dokážou to, oni dokážou tamto. A kdo vám brání dělat to samé? No dobrá, s těmi našimi je to jasné, stejně to vše posouváme dál. Ale v Bělorusku teď mají velké problémy, což pak nelze využít ruské zkušenosti? Opakuji, za prvé je nutné ukončit jakýkoliv silový nátlak na ty protestující. Protože ten silový nátlak jen dál provokuje zpětnou reakci a zatahuje do těch protestů stále více a více lidí. A pokud do toho i nezatáhne více lidí, tak ty stávající radikalizuje natolik, že se dopustí jakéhokoliv zločinu a provokace. A to je přesně to, co je potřebné pro vyvolání občanské války. Co je třeba zorganizovat? Dialog. Je třeba zorganizovat platformy, které existují u nás. Máme tu politické talk show. I v Bělorusku jsou lidé, kteří objevují se tam takové zdroje, proto je možné soudit, asi internetové zdroje, proto je možné soudit, že tam jsou i lidé, kteří rozumí těmto procesům. Jen je nutné umožnit jim pracovat. Zda z nich budou dobří moderátoři nebo redaktoři, to už se ukáže při práci. Ale potenciál v Bělorusku pro zorganizování takového dialogu existuje. Je přece nutné uvědomovat si tu věc, že zatímco v obyčejné válce obrazně řečeno vítězí ten, kdo má lepší pušku a kdo s ní lépe umí zacházet, tak v informační válce vítězí ten, kdo má lepší a silnější informace a kdo s nimi umí líp zacházet. A to znamená, že šíření informací z takových webů jako Nexta musí být překrýváno jinými informacemi, fundamentálnějšími a obsažnějšími. A navíc je nutné otevřít kanál vnitrostátní uvnitř Běloruska,
na kterém budou moci své názory prezentovat představitelé protestující veřejnosti. Je to třeba využít, dokud je řízení ještě organizováno na základě virtuálních struktur. Oni sami musí vybírat lídry protestů, zvát je do studia a tam s nimi vést dialog. Protože jedna věc je provolávat hesla na náměstí mezi těmi, kteří tě v tom podporují, a jiná věc je vést věcný dialog. Je nutné je donutit vést věcný dialog. Jakmile se vám to povede, tak ty protesty sami vyšumí. Je totiž nutné oslabovat lídry, ty, kteří to rozdmíchávají. Oni? A kde je vezmete? Někde se někdo tak či onak více projevuje. Někdo někde vystupuje do popředí, jako se například odněkud objevil předseda stávkového výboru na automobilovém závodě MAS. Vezměte toho kluka do studia a tam se s ním bavte, aby ho slyšel celý stát, úplně všichni. A každý, kdo má co říci, ať k nám klidně přijde, promluvíme s ním. Je třeba jim dát tu možnost, ale nenechat je vést propagandu, donutit je mluvit rozumně, k věci. A potom ty protesty okamžitě zajdou na úbytě. Když vyjde najevo ten morální základ, vy pod těmi BČB vlajkami sníte o tom, aby zase přišel nějaký ten Hitler a znovu vyvraždil třetinu běloruského obyvatelstva, která se odmítne podřídit vašemu diktátu, tomu, že chcete zaprodat svůj stát, zbavit ho suverenity, a oni skutečně pod těmi bílo-červeno-bílými vlajkami, jim nezáleží na suverenitě, na národní kulturní identitě a tak dále. Oni všichni chtějí tam, už akceptovali, že z nich budou otroci, že tu bude zahraniční páníček, který je všechny bude řídit. Proto také říkají, musíme provádět diverze v podnicích, zařídit, aby odběratelé odmítali naše zboží, a to bude konec. Oni si přece dobře uvědomují, že se takto stát zhroutí. Jenže nechápou, že v dalším kroku to bude i jejich vlastní konec. Už je nikdo nebude k ničemu potřebovat. Teď je nechávají mluvit, dokud potřebují jejich prostřednictvím rozvrátit Bělorusko. To znamená, že v Bělorusku je zapotřebí přenastavit práci celého informačního systému. A co se děje? Oni přijíždí sem, jenže lidé je neslyší. Je to jako v 80. letech, když vystupoval nějaký funkcionář, který stereotypně opakoval jedno klišé za druhým. U nás například do pořadu k Solovjovovi stále přichází jakýsi senátor Morozov a slyšíte jen hesla a klišé. Kliše a hesla. A to je vše. Jakoby se mu v hlavě stále dokola točila jedna gramofonová deska. No, kdo ho bude poslouchat? Kdo je na něj vůbec zvědavý? Neustále opakuje stejná kliše. Nemůžete mluvit stereotypně a myslet ve stejných vzorcích. Jak bych to řekl? V šablonách. Musí existovat dialog. Jsou v Bělorusku vhodní lidé, tak je třeba jim dát prostor, dostávat je do popředí. Je zapotřebí vytvořit takové podmínky, aby všichni protestující věděli, že se mohou vyjadřovat, že budou moci vyložit své názory v televizi pro všechno obyvatelstvo, a nebude to mít pro ně žádné trestní následky, dokud se výslovně nedopustí trestného činu. Ale za názory je nikdo trestat nebude, aby tam šli a vedli spory. To řízení je nutné převzít na této úrovni. A co má dělat sám Lukašenko? Lukašenko si musí uvědomit, že je-li vedena informační práce založená na tom, že docházelo k nějakým surovostem,
mučení zadržených ze strany milice, tak musí být každý takový případ vyšetřen. A vyšetřen musí být maximálně otevřeně, aby zaprvé žádný zločin nezůstal bez trestu a za druhé, aby se to nedotklo nevinných spolupracovníků pořádkových orgánů, které jen pomluvili. Znáte to, když se kácí les, létají třísky, uděláme si oko a vezmeme to šmahem všechno. Tak toto také nesmí být. Dopustil se člověk zločinu, musí být potrestán. A pokud ne, tak potrestán být nesmí. A to všechno musí probíhat otevřeně. Řekl jsi, že jsi připraven přepočítat volební lístky, tak to udělej. Pokud je spálili, tak se kají. Ale musíš otevřeně přijít k lidem a říci jim, že tento systém se stává minulostí. Vždyť proč, když Lukašenko prohlašuje, my provedeme ústavní reformu, tak mu lidé nevěří? Proč? Což pak tu ústavu mění poprvé? Jak jinak by mohl být Lukašenko v čele republiky 26 let? Jak? Vždyť on svými činy dokázal, že bude ten systém opět přizpůsobovat sobě. A když ne sobě, tak Koljovi, který má přece dosednout na trůn po něm. V Bělorusku se předpokládá přesně takový transfer moci, jenže to už se nikomu nelíbí. Lukašenko sám vytvořil podmínky, za kterých ho zradí všichni. A už ho zrazují, on to vidí, jenže Lukašenko má kulackou psychologii. Když kulaci viděli, že nedokážou zastavit budování státu a že ten stát bude státem pracujících, že už nebudou moci parazitovat na cizí práci, tak bojovali o svou věc velice tvrdě. Bojovali odvážně, ale ta odvaha byla zrozená strachem. Proto také Lukašenko ze strachu vzal do ruky ten samopal. On pochopil, kam to spěje. Mohou mě přijít zatknout jako Čaučeska a já budu muset střílet. A kdyby on nepochopil, to je opět k té úrovni, kdyby vyšel v běžném pracovním nablízkaném obleku s bílou košilí a kravatou, úplně klidný a sebejistý, tak by tato sebejistota daleko více stimulovala pořádkové orgány, aby udržovali ve státě klid, veřejný pořádek v Bělorusku. Kdy prohrál Čaučesku, když zazmatkoval, když přišel o svou sebejistotu. Jakmile uviděli, že se bojí, všechno to ruplo. Lukašenkovi jen zázrak jménem Rusko zachránil život a Bělorusko zase před občanskou válkou, o kterou se snaží jak ministr vnitra, tak i předseda KGB. Stejně jako další lidé v silových orgánech. A já znovu opakuji, že tento systém vytvořil sám Lukašenko. To on ty lidi, kteří vytvářeli novou kulturní identitu jakéhosi běloruského národa, části ruského národa. Jak říkám, ze Sibiřanů je také možné takto vytvořit samostatný národ, nebo z Pomořanů, Kozáků. Stačí si vytyčit cíl. To on tohle vytvářel, podílel se na tom, to on lidi neustále strašil